Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s novým videem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. My se musíme vydat za Gerim a zeptat se ho tu záhadnou ženu. Teď nevím, kterou myslí, protože záhadných žen tady se najednou vyrojilo víc, tak která že to byla? Ta upírka nebo ta inkvizitorka? No, asi ta upírka vlastně, že jo, když jdeme za Gerim. A budeme stavět do toho, kde to je tady, budeme stavět do uprchlíckého tábora nějaký nový věci, protože jsem byl u obchodníka a máme 18 hedvábí, tak. Takže půjdeme za Gerim se podívat. Gerim by měl být u nás tady, počkej, oslík nám tady nechal poznámku zase, ježišmarja. Já ty jeho poznámky nesnáším, protože je to, já nevím, jestli to blbě překládá, ty jeho poznámky jsou hrozný. Hlavně je to strašně rychlý na mě a tak to nikdy nestínu přeložit celý, no tak vždycky peklo. Půda oslíkům, továrny také oslíkům. To by šlo, ok. Zaprvé, oslíci vyměnili, nebo získali bojové vybavení oslíka za růžovou stužku. Cože, co? Nyní už se nechovají jako idioti, ale vypadají jako idioti. Za druhé, když se povoz nebo kočár změnil na dýni, královský veterinář ztratil svou botu, bota byla nalezena mladou a bohatou vdovou. No díky oslíku, ale nemůžu, čtu si tvoji zprávu. Nyní jsou svoji a plánují žít na věky šťastní, nebo jak se to říká. Přesto přeze všechno si splnil třetí fázi zisku prostě naší pochvaly nebo schválení našeho celku. Konečně jsme připraveni na revoluci, ale nejprve potřebujeme konzervy bílé a černé barvy. Nabarvíme si s nimi vlasy. Všichni si budou myslet, že jsme zebry. Nikdo si neuvědomí, že jsme oslíci. A k tomu všemu naši krysí spojenci ti žádají, aby si vydobil nějaké želé neskutečné síly. Učiní je to velkými a silnými, zkušenými v bojových uměních a že budou mít rádi želvy. Ano, přísko, děkuji. A nakonec požadujeme nějaký prapor. Revoluce bez praporu je jako hrobař bez plovousu. Držme si ocasy. Jenom doufám, že ten oslík mě vynechá z té svý... Jo, mě nechá na pokoji po té svý revoluci. I když rozhodně neodmítnu část toho ukradeného zboží těmi revolucionáři. Okay. Jesus. Takže jako ty jeho keci jsou protkaný spousta různýma narážkama, hláškama a referencema, že jo, na různý věci. Ale ty jak i teďka jsem zapomněl úplně nějaký hlas jeho dělat na to, že bych stíhal vůbec ten překlad. To je hrozný. A ještě si uvědomovat, že jsou tam nějaký odkazy na různé další věci. No teď jako Želvy Ninja to bylo jasný, že jo. Ale jinak je to katastrofa teda. Hele, krev. Jinak si to nedá. Ten oslík ten mi dává zabrat teda. Krev, maso. Díky. Vezmeme tyhle věci. Dá se tam mrtvola ještě nějak zachránit. Potřebuju 3 lepky do plusu. 2 lepky do plusu, ale to mi zmizej. To už tam bude jenom 5 lebek. 6 lebek. Ale líp to asi nebude. No jasně. Tak vezmeme mozek. Už já nevím, co s tím dělat, s těma mozkama. A takhle. Ne, vlastně furt tam bude 5 vlastně, jo, tam ne 6, 5 tam bude furt. Já, furt tam bude 5, okej. Okay. No nic, něco dáme na hřbitov, že jo, tyhle ty nesmysly, ty těla. Já už je tady pálím v podstatě.
3 krve, potřebuji 10. Možná na tu krev asi. Já už je tady víceméně pálím většinou. Já prostě mám takový bordel v tom inventáři. To potřebuji, jo, ty stavební materiály máme hodně. Jsem ty těla pálil, já jsem mohl v podstatě pohřbívat, jo. Hele, Gary, jaký měl vůbec hlas Gary? Jsi už jaký normální, jako já, jo. Okay. Hele, ohledně tý upíří královny. Gary, nepotkal jsi někdy ženu v černozlatém kabátu nebo plášti? To je pěkně směšná otázka, nebo zábavná otázka, se ptát na tohle chlapa se ztrátou paměti. Částečnou ztrátou paměti. Takže slyšel jsi někdy něco o upíří královně? Jasně, slyšel jsem nějaký věci. Ve skutečnosti to byla přezdívka manželky toho hlídače majáku, když si hráli ty svoje soukromé hry doma. Gary, můžeš to prosím tě brát vážně a přestat dělat fóry? Hele, mluví si špatným chlápkem. Jsou zde jenom dva spolehlivý zdroje tvrdých faktů. Městský paničky a duchové. Do města nemůžu, Gary. Tak se vrať zítra a mezi tím si promluvím s místními duchy. Ale, abys věděl, tohle je zneužívání lebek. Mimochodem, co je to s tím novým pachem? Zápachem, je to hřebíček? Je to nechutný. Nikomu se nelíbí můj nový parfém. Takže zítra se musíme vrátit za Gerim. OK, takže to můžeme využít teďka. Dobrá, to jsme si teda promluvili se všema, co zatím můžeme mluvit. To můžeme využít tady k táboru. Pojďme se podívat, jestli můžeme něco upgradeovat. My máme 9 z 9, ty bláho. Já nemám tyhle super duper prkna. Dobrý, hele, stan můžu postavit. What? Já musím ten keř tam, jasně. Tak, nový skladiště chtěl, že jo, ale ne, já už na to nemám. Já už nemám spokojenost. Jsem vyplýtval veškerou spokojenost. Je výborný. Doufám, že zelený hodně se bude počítat, jako že to mám, že mám přijít jako zítra. To by mohlo, ne? To by teoreticky mohlo. Dobrá. Jo, já jim tady nechám to jídlo každopádně. Já bych tady mohl nechat ten bordel, ten materiál, ne? Od těch hub. Oni už nemají moc jídla, co? Tohle bych tady všechno mohl nechat. A potřebuji prkna. A hřebík ještě. Tak. A... Já potřebuji 12. Jo, ten si nevzal. Ty nemám? Ty nemám. Dobrá, tak jedem domů. Sweet home. Hele, polívka. Co bylo? No jasně. Zelněčka. Mám já tady nějaký vyrobený? Čivogo, to víš, že mám 12? 12, dobrý. Máme to? Tak, co dál? Asi nic teďka, co? Vrátí se příští den. Oh. Dál nic. Se jim to tady nevyšlo ani, ty bláho. Takže vyrob 2 plechovky bílé a 2 plechovky černé barvy a pošli tím, pošli boxem. 5 želé neuvěřitelné síly a banner. Wow, OK. Želé neuvěřitelné síly. Tady si dělalo želé, ne? To je želé. Tohle je želé neuvěřitelné síly. OK, možná. Pojďme se podívat do našeho skvělého alchymistického koutku. Tam by mohly být někde plechovky. Hele, počkej, banner, nebude tady banner někde? Story, flyer, chapter, no. Nope. Tady. Kde mám jako vyrobit banner? Co technologie říkají? Technologie jsou uzamknutý. Přitají tolik uzamknutých technologií.
To máme všechno tady hotový už dávno. Dávno všechno hotovo. Želé. Ale to není incredible jelly. Co tohle? Jo, to je studo... Okay. Plechovky s barvou. Hele, white paint. Black paint. Oh. Třeba... Ale to nejsou plechovky. Ale to bude možná jedno, ne? No... Jo, víte to, já bych se možná mohl podívat do toho kontrabandu, jak to tam vypadá vlastně. Tady je list nějaký. Ještě máme, tady jsou letáky, ale jenom... Já bych se mohl podívat do toho, do té krabice, tam je to vždycky zobrazený, jak to vypadá, ta věc, co máme dodat. No jasně, to jsem splnil dobře. OK, to je nějaký super duper želé. Cooking table. Oh. To vypadá fakt jako Mr. Tříska. A tady tenhle banner, tak tohle máme, splněno, dobrá. Revoluční donkey banner a... Počkej, tady to je... Church workbench. OK. Takže kostelní pracovní stůl. A tohle je opravdu na našem cooking table. To jsem tam nikde neviděl. Cooking table. A on je to tady, OK. Já potřebuji teda mouku, ale udělat ještě. Čekaj, kde máme mouku? Tady. To uděláme teďka a pak rovnou zajdem za Garym. Výborně. Tak, kolik toho máme udělat? 5 toho chtěl, že jo? No, tak to je krásný. Tak, to všechno přichystáme. Želé neuvěřitelné síly. What? Kudy ma jdeš ty? Kam jdeš? Kde se tady bereš? Kam lezeš? Odkud jsi přišel? A kam jdeš? What? Proč se... Ha? Kudy? Jo, on nosí ty, jo, už vím, on nosí z vinice. Z vinice a chmilnice nám nosí věci. Tak to jo. To bychom měli. To bychom měli. Želi neskutečné, neuvěřitelné síly. Tak, tu máš. No, aspoň jedna věc, na kterou můžu být pyšný. Existuje někdo, kdo sponzoroval socialistickou revoluci používáním antromorfických krys vyrobených z magického žele? Já si myslím, že... Asi ne? Hele, a kde je ta mrtvola? On mi normálně nedovez mrtvolu. Wow. To je bug, ne? Nebo... Hej, jsem byl ošizen o mrtvolu. Si budu stěžovat. Kam si mám... Kde si mám stěžovat, že mi nedovezli mrtvolu? Jo, ale kde je church workbench? To bude asi nahoře, že jo? Tohle je church workbench. Jo, ono to bude tady v tomhle. Okay. Co potřebujeme? Bílou barvu. Tady ten kýbl krve, no, potřebujeme 10. Já tady mám někde jednu krev? Dobrá, ale potřebujeme bílou barvu teda. Ještě. Co já potřebuji? Bílý prášek. A kde se beru bílý prášek? Nevím, ale měl jsem zásoby nějaké. Takže to se hodí. Každopádně... Dej tohle. Tak, to je hotovo, takže jsme připraveni, máme všechno pro oslíka. No ale prvé si teda ještě promluvíme tady s Garym. Tak, jo. Uvidíme se později, OK. Tak, on to nepočítal jako den, tak to je pěkný, ale... To je pěkný parchant. Tak, tady máš tohle sto. Oslíkovi jsme to splnili, revoluce proběhne asi brzy. Pojďme se podívat teda zpátky na uprchlický tábor. Tam bychom měli mít už možná nějaký body, ne? No jasně 2097, to je super. Takže pojďme něco postavit. A tím něčím by mohlo být... jediný, co můžu, tak je... Tak je tohle. Tak nový uprchlíka vezmeme, proč ne?
Hele, zbytek asi budu muset našetřit off-stream, no. Se nedá nic dělat, jako. Pač tady jako nic... Počkej, si taky nech. Tady toho víc, jakože ne to, no. Nepostavím za tak malý množství spokojenosti jejich. Budeme muset... Jak se na tom s tím jídlem? Ty kráso, ty to žerou neskutečně, jako... Ve velkým, okej. Okay. Dobrá. Tak jo. Hele, potřebujeme to oslíka teda. No, tak já si asi budu muset hodit do stavu meditačního. Improve kitchen. Jo, cooking table, 8. Storehouse, 6. OK. Dobrá. Tak my se hodíme do stavu meditačního. Počkej, ještě s tímhle si jsem šlo promluvit. Není čas na... OK, bla, bla, bla. Jo! Nabídnout si, že postavím automatickou studnu. To on chtěl přece. Nabídneme si, že postavím automatickou... Mám skvělý nápad. Co by si řekl na automatickou studnu? To by bylo více než užitečné pro nás. Ale mohl by si takovou věc postavit? Jasně. Jasně. Proč já ji nemám? Postav automatickou studnu. Čtyři simple party. OK, tak zase potřebujeme spokojenost, ale. Takže nic. Hele, mizíme do toho. Mizíme na meditaci. Tady dvakrát cinkal oslík během meditace. Tak to jako nevím co, jako jestli mi přivezl. Jo, a on tady stojí. Oh, shit. Zpívej a tanči, revoluce, jak jsem to měl přeložit, revoluce je po revoluci a jsme vítězní, vyhráli jsme, zvítězili jsme, naši mistři, nebo ty, co nás uzurpovali, jsou zajati a šlechetní koně byli vyhnáni na vzdálené pastviny. A vláda vybraných mezi těmi nejdůvěryhodnějšími oslíky a krysami započala socialistické reformy. Chápu to tedy správně, že tohle, že to znamená, že už nepotřebuješ mé služby. A já mohu oslavovat tento fakt. To samozřejmě ne. I když chápu, že musíš být šílený štěstím za nás. To byl pouze první krok, ten nejjednodušší krok. Celosvětová revoluce nás očekává. Nebo nás čeká. Oslí socialistická republika ví, co je vděčnost. Takže vezmi si tento skromný dar. Krumpáč. No, děkuju. Stále si držme pocasy. Ach jo. Jo, jo, držme, no, jasně. Ať je revoluce achievement. Dostali jsme Ice Axe, ledový... Počkej, Axe. Jako má Pick Axe, ne? Prostě krumpáč. Tool Efficiency 200% a já mám Tool Efficiency 150%. Oh, to je lepší. Okej. Okay. Tak jo, no, máme lepší krumpáč za z velký socialistický revoluce. Z velký oslí socialistický revoluce. Výborně. Hele, Gary, co ty na to? Ohledně té královny, prosím tě. Řekli ti něco duchové? Jasně. Jeden se jmenoval William. Jeden, který se jmenoval William, navštívil několik studentů a řekl jim, že jejich strýcové zabili jejich otce. Jo, to je strašně důležité. To je ono? Počkej, nebyl to narážka na Shakespeare nebo něco takového? Skoro. Ohledně toho černozlatého pláště. Pamatovali si jednoho divného ducha z kopky. A je. Objevil se tady poblíž nebo kolem jenom jednou během velkého výbuchu. Hledal tu samou ženu jako ty.
Vzala mu nohu a nechtěla mu ji vrátit. Jajks. To zkazí den. No, je to lepší než nic. Takže kde můžu najít tohle pošuka? Šišla. takže musí být co svýho patra. Neptej se proč. A jestli chceš, aby se ti zjevil, potřebuješ speciální amulet. No a jak získám tenhle amulet? No, můžeš si jeden vyrobit z lidských střev, nějakého vosku a jo, vlasů oslího komunisty. Jo, jo, prostě se neptej, proč. Ach, jo. Počkej, je lisp šišlání? Já taky pocit, že to je šišlání. Jestli tady budu muset fichlat, jako překládat v... Mám tady já slovník vůbec? Nějaký tady mám. Lisp, já myslím, že to je šišlání. Jo, já chápu. Slovník, ano. Překládá slova. Lisp. Šišlat. Jasně. Tak jsem si to myslel dobře. Dobrá, co teď? Teď musíme mít, teď potřebujeme amulet. A na amulet potřebujeme střeva, to máme. Co to bylo? No, potřebujeme ty vlasy hlavně, ještě tam něco bylo, ale to všechno myslím, že máme, ne? Nemůže Jorik proboha mít nějaký informace o té bábě upírský. No a oslíka jako tady na ženu jako jak? Počkej, ale já tady udělám jednoduchou věc, vezmu tady mrtvolu, mě se tady začínají kupit mrtvoly, takže já mám tady ještě jedno volné místo tam, ale pojďme tady vybudovat pár, já nevím, jestli tam budu moc projít pak, ale asi ne, no nebudu, když to tamto. Je to trošku blbé, že jakmile tyhle hroby zastavím, tak už je nezměním. No to nevadí. Tady máme relativně nějaký dobrý ještě. Mumla tady dala nějaký ještě docela dobrý věci. Takže ty jsou v pohodě. Co tady dáme? Tady dáme tohle, nějaká hezká socha, tak výborně, to bude pár bodíků. Tady dáme tohle, to bude jaký pár bodíků. Ne, to je super. Tak, 5, ne, krásný. Dobrá. Musíme potkat to slíka, no. Hele, mrkev tam má, takže to jako přijde. To zase jako není problém. A teď nezbývá asi než čekat, no, než se objeví. Ideálně bych měl čekat u tý... On zazvoní, no, až přiveze mrtvolu. To je... To jako, to zase jako jo. Hele, možná budu muset pěstovat trochu obilí. Vynechám cibule asi, protože těch máme dost. Takže dvakrát obilí dáme. A tady zatím vyrobím nějaký zboží na prodej. Já nemám fošny, nebo jak jsme to... Vlastně fošny jsme říkali, prkna jsou tam to. Ale jsou fošny. Jasný, pár mých tady vyrob. A ještě na vinici se budu muset podívat. Hele, strávíme čekání na oslíka prací. Tedy už lehtile. A uvidíme, co pro nás bude mít chlapec. Tyhle ty cibule? Se mi tam mohl udělat rovnou víc na nás. Já nemám hřebíky už, ty bláho. Hřebíky docházejí, budu se vyrobit nějaký hřebíky. Ne. Máme tady něco na hřebíky. Čiže se vyrábějí hřebíky. A, oslík, mrtvola, kašlu na hřebíky. Oslíku, čekej, potřebuju tvoje vlasy. Počkej, oslík, počkej chvilku, prosím. Poslouchej, bude to znít trošku nečekaně, ale něco bych od tebe rád koupil. Trochu tvých vlasů. Trs tvých vlasů. Kousek vlasů. Já to věděl. očekával jsem tvou rehabilitaci. Ne, očekával jsem, že tvá rehabilitace byla jenom zástěrka.
Zatracení kapitalisté nemůžou odolat to lákání čirého něčeho, nevím co. Víš, co jsi? Seš veřejný nepřítel. Hanba na tebe, hanba. Neprskej, neplivej na mě, prosím tě. Pochopil jsi to úplně špatně. Ptal jsem se tě na to, jakoby, abys mě uctil. Dám si tvé vlasy do rámečku a pověsím si to nad postel, aby to inspirovalo můj boj za má práva. To je pěkná myšlenka, můj drahý soudruhu. Jenom bych si přál, aby každý byl odhodlaný jako ty. Tak, nech mě to udělat. Já to udělám sám. Bude to čestná bolest. Já vyrval kus. Jesus. OK. Tak jo, dobrá. Co dál? Co já to potřebuju, Gary? Gary! What? Řekni mi, co potřebuju na ten amulet. Střeva říkal, že jo? Počkej, možná to bude tady u tohohle. Smell sweet carrots and communism. Jesus. Ale střeva mám. Tady jsou střeva. Co potřebuji ještě? A kde to vyrobí vůbec? Amulet. Wow. Vytvoř pohanský amulet, abys vyvolal ducha. Jediné, co mě napadá, že bychom to mohli udělat před vstupem do kopky. Tam by teoreticky mohlo něco takového být. Pokud ne, tak budu muset ukončit nahrávání a podívat se na ten záznam. Tady to nebude. Šajze. Ach jo. Co tam bylo? Střeva? Vlasy? A ještě něco tam muselo být, ale už nevím co. Dobrkínka. No nic, to se dozvíme zase příště asi, protože jsem to zapomněl. Ale nebude to tady? Tady to je. Oh, vosk! Fuck. Vosk, no. Posk. To můžu použít tady? Musím použít v 8. patře. To bude muset použít v 8. patře. Do 8. patra. Ale půjdeme až příště tedy. Skutečně už teďka. Až příště. Ano? Až příště. 8. patro. Přímo prostřed. Jo, protože pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl z hry Graveyard Keeper a z nového DLC Game of Crown. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.